Hezký den, vítejte u dalšího dílu podcastu Univerzity Pardubice s názvem Upce on Air. Dneska nás čeká spoustu zajímavých témat. Mým hostem je totiž docent se zájmem o psychosomatiku, spiritualitu, bioetiku, také vášnivý včelař a děkan Fakulty zdravotnických studií, pan Karel Sládek. Dobrý den, pane děkane. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já vás vítám u nás a vy svým odborným zaměřením jste přírodovědec, filozof a teolog. Jak jste se dostal ke vztahu mezi spiritualitou, tedy péčí o duši, a psychosomatikou, tedy péčí o zdraví těla? Mm, tak je, byla to taková dlouhá vz, cesta vzděláváním se. Máte pravdu, původním vzděláním a moje bází je jsou přírodní vědy, empirie, kterou jsem si následně rozšiřoval také o filozofické a teologické vzdělání právě v těch oblastech, o kterých mluvíte, tedy v etice a ve spiritualitě péči o duši. Já jsem na základě mého vzdělání potom pokračoval v doktorské a habilitační práci, kde jsem se zabýval mysliteli, kteří hledali takový celostní náhled na život. Byli to filozofové, kteří mluvili i o teologii, ale zároveň se zajímali, jaký má vliv spiritualita na zdraví těla. Jedním z nich byl ruský emigrant, který žil v prvorepublikovém Československu, Nikolaj Losky, a on zde spolupracoval s českým lékařem Ctiborem Bezděkem. A právě Stibor Bezděk je považován za takového zakladatele etikoterapie. Dneska se tomu říká psychosomatika nebo sociální medicína. Takže skrze tyto myslitele jsem se dostal právě k otázkám vztahu mezi péčí o duši a péči o tělo. A vy jste napsal i knihu Spiritualita a psychosomatika. Berete to jako takový průnik těmi tématy? Ano, určitě. Hledal jsem určitou syntézu. Mých poznávků, které jsem získával na základě vzdělání, a našel jsem takové dvě témata. Jedno bylo právě ta spiritualita a psychosomatika, a to druhé et bioetika, zejména dneska lékařská a zdravotnická etika. K té knížce, o které jste mluvila, jsem se dostal tak, že když jsem zpracovával monografii právě o životě Nikolaje Losského, i ve spolupráci s Tiborem Bezděkem a jeho principy etikoterapie, tak jsem se ptal, kam vlastně v tomto odvětví ten obor pokročil. Tito myslitelé nahlíželi na poznatky první poloviny 20. století. Mě zajímalo, jak to pokračovalo. Tak jsem se spojil s jedním lékařem, s Rudimi, je to, můj, je to jako můj soused, s Vidám Kopeckým, který je chirurg a zároveň se celostní péčí o člověka zabývá. Tak jsme dělali několik setkání a mluvili jsme o tom, jak z různých úhlů pohledu můžeme nahlížet na péči o člověka. A nakonec jsme zjistili, že to je natolik nosné téma, že by to stálo o tom napsat odbornou knihu. Pro mě to bylo velmi zajímavé, protože já nejsem lékař, a když jsem psal mé poznatky a psal jsem moje části, které jsem mu dával vlastně oponovat, recenzovat, tak on mi to vlastně odborně doplňoval, nebo některé věci mi řekl, že už se lékařská věda je vidí jinak, a dával mi také třeba i podněty k té mé části z jeho strany. A takhle jsme vlastně pracovali. Já zase jsem trošičku i kriticky někdy nahlížel na ty jeho podněty, zase z pohledu třeba filozofie. On to nějakým způsobem promýšlel a, upravoval a vznikla vlastně společná knížka, která je opravdu tou kolektivní monografií, že vlastně všechny ty texty jsou naše společné a mám na ní velmi hezký ohlas od lidí, z, jak lékařů, tak i laické veřejnosti. Hmm, jak dlouho vám trvalo dát dohromady tu knížku? Je to asi jako u každé knížky, většinou nějaký námět, potom člověk dělá rešerši stavu poznání, snaží se také najít nějakou novost v tom, kam chce posunout, co chce napsat. Já si myslím, že jako, minimální čas na napsání dobré knížky jsou tři roky. Ale samozřejmě někdo píše i druhá knížka pět let, a někdo třeba za celý život napíše jenom jednu knížku, ale, ale podle ní se učí potom pořád. Takže <laughs> já si myslím, že jsme to psali asi tak tři roky. <laughs> <laughs> Moje další otázka bude pro vás možná trošku banální, ale proč je podle vás důležité pro člověka se starat jako o své duševní zdraví? Tak je to také otázka třeba nějaké prevence nebo preventivní medicíny, protože víme, že dneska hodně nemocí, které na sobě pociťujeme, mají tu civilizační stránku. Jsou to nemoci, které vycházejí z našeho někdy nezrovna dobře nastaveného stylu života. Jsou to různé stresy, nespracované zážitky. Tápání ve smyslu plnosti toho, co děláme. Těch, těch okolností je celá řada. Oni potom samozřejmě se nám nějakým způsobem somatizují a odráží náš zdravotní stav. Myslím si, že každý člověk si přeje být zdravý. A tak by proto taky měl něco dělat. A jednou z těch cest, jakým způsobem člověk může pečovat o to zdraví těla, je, že bude pečovat o to duševní zdraví, o tu svoji duši. A můžeme tady teďka dát nějaký tip, jak se člověk může starat o své duševní zdraví? Tak samozřejmě, o tom je napsáno už celá řada odborných knih. Jistě tady máme otázku, zejména uh, smysluplnosti života. To znamená, klást jestli to, jak žijí, opravdu takhle chci žít a jakým způsobem chci posouvat svůj život, aby byl hezčí. Uh, jestli se nedostávám do nějakého stresu, protože třeba postrádám smysluplnost toho, co dělám. Nebo ještě dokonce, že po, po, zažívám jakési distresy z toho, že musím jednat nebo dělám něco, co je třeba úplně v rozporu s tím, co bych chtěl. A to je třeba ta první věc, kterou si člověk klade. Má můj život smysl, kam ho chci posouvat, kým chci být pro druhé, kým se chci stávat, aby ten život byl hezčí, šťastný a dobrý. A myslím si, že to, je, to, to si ptá každý člověk. A vedle toho je dobré si taky na tom udělat čas, abychom uměli si dneska ten čas v naší době, která je online, si udělali také ten čas, kdy budeme takzvaně offline, to znamená mít ten čas offline, kdy se opravdu budu věnovat tomu podstatnému, což jsou vlastně péče o duši a taky o ty naše vztahy, které máme nejblíže rodinné, přátelské, kamarádské, ale samozřejmě i ideálně, když ty kolegiální a přátelské vztahy jsou i na pracovišti. Uh -huh. A když byste měl někomu, kdo opravdu třeba tápe, vůbec neví, necítí se jako ve své kůži, je právě má takovou tu právě prázdnotu, co byste mu vyporadil jako první, co udělat? Jakože být offline, ale třeba jak přijít na to, kým chci být? Tak ideální je, když člověk vede s někým rozhovor, to znamená, že když nevím, tak určitě se do sebe nějak neuzavírat. Někdy to může vést až k nějaké takové té chronické úzkosti, ale spíš opravdu jít a mluvit o tom v rozhovoru. Pokud stačí třeba kamarád, tak někdy ano. Někdy, pokud cítí člověk, že by potřeboval nějakou odbornější pomoc, tak se jí nebátí vyhledat. Je to něco běžného, normálního. Ale říkám, důležitý je ten rozhovor. Ne, vlastně neuzavírat se do sebe, vždycky se snažit povídat, mluvit s druhými lidmi a pomalu i z rozhovoru zjišťovat, co je pro člověka důležité. Je taková Sokratovská metoda už od počátku a uh, myšlení. Že vlastně Sokrates říkal, že já nevím, co je jakoby smyslem života, respektive mým smyslem života je pomáhat druhým, aby našli smysl života. Mm. Takže uh, ta otázka setkání s druhým dialogu je strašně důležitá. Když se podíváme na dnešní lékaře, jak oni přistupují k psychosomatice, že já vím, že to je dost takové řešené téma, že se nepřistupuje k nemoci jako k celku, ale že jeden lékař léčí toto, druhý toto, ale nikdo neřeší celou tu jako příčinu. Jak vy vnímáte ten jejich postoj těch dnešních lékařů? Já si myslím, že snad každý lékař si dneska uvědomuje to, že nemoc je širší ve svých jakoby, příčinách, než jenom v té jednotlivé analýze té specializace. Nicméně asi problémem bude spíš to, že ten lékař často na to nemá čas se jakoby, více zabývat tím pacientem jelikož jednak těch je, pacientů je hodně a potom s ním souvisí samozřejmě nějaká administrativa a všechny ty vedlejší doprovodné jevy, na, na které se někdy lékaři stěžují, a možná oprávněně, nevím, já nejsem lékař. Nicméně ten pohled celostní, s ním domnívám, že je přijímán lékaři. Někdy bohužel se stane ta věc, že je ten celostní pohled na člověka vnímán jako alternativa ke tradiční konvenční medicíně, což je takové nešťastné, mělo by to být komplementární péče. A tady bych třeba chtěl vyzvihnout právě tu roli na lékařských zdravotnických profesí, protože jsou to právě sestry, které jsou velmi blízko tomu pacientovi, mají možnost s ním tak nějakým způsobem komunikovat, a třeba i tu otázku, když má, kterou položí ten pacient, tak ta sestra, pokud samozřejmě se to nejedná o, o ryze, tedy otázku, která spadá lékaři, tak a je to více, jako spíše taková otázka, třeba lidská obáv, nebo neví, co bude dál, nebo jak to bude probíhat tak ta sestra může tam být tím andělem, který tomu člověku pomůže, aby se nějakým způsobem připravil třeba na to, co ho čeká a jakým způsobem bude probíhat terapie, nebo, nebo aby se třeba jenom nezabýval tím strachem, jak dopadnou výsledky testů, ale třeba se také zaměřil na to nějakou revizi třeba života, nebo, nebo i zaměřil se na to podstatné, na vás třeba na dálku dneska máme ty sociální sítě, ty vztahy a podobně. Mm -hmm. Dá se říct, že metafory, třeba to mě leží v žaludku, anebo že mám něčeho opravdu plné zuby, jsou jako pravdivé? Určitě, jakýkoliv stres se nám může somatizovat. Vemte si, že když někdo třeba se bojí jít do práce, protože se nechce setkat se šéfem, aby nedostal, jak se říká, lidově kartáč, tak se to může projevit i tak, že nejdřív tam může být třeba nějaká forma, že simuluje si nemoc, ale ta nemoc potom může být i reálná a může to být někdy třeba vážné onemocnění. Takže ten dlouhodobý stres se nám samozřejmě potom projevuje na té rovině tělesné, metabolické a může také nechat propuknout nemoci. To znamená, že takový, jestliže v sobě nějakým způsobem živíme nějaký konflikt, nebo máme v sobě nějaké takové ty návistné myšlenky, tak ono nás to stravuje a samozřejmě se to odehrává potom i třeba v tom trávicím systému, a proto hnul mi žlučí, že jo, uh -huh. sedí mi v žaludku, ale může se to taky uh, projevit potom i v nějakém uh, závažnějším onemocnění. Proto je třeba ta pra, uh, péče o tu duši nebo o ty vztahy je velmi důležitá. Uh -huh. Jste to tady teďka tak obecně uh, představil a můžete mě říct nějaký konkrétní příklad, jako psychosomatické příčiny u nějaké opravdu konkrétní nemoci? No, tak ono, řekněme, říká nějakou diagnózu. Já si těžké, ale když si vezmete, že když člověk prožívá stres, a nebo žije v nějakém napětí dlouhodobém, tak samozřejmě to ovlivní jeho kardiovaskulární systém, ten tlak kolísa nebo je zvýšený. To také potom ovlivňuje samozřejmě stres v jednotlivých orgánech, ovlivňuje potom tu neurologickou stránku a ten člověk může samozřejmě potom nějakým způsobem i kolabovat. Takže je určitě důležité najít v sobě. Nějakou formu uh, péče o duši, ve které uh, vlastně i to tělo bude ve větším komfortu. To znamená, že naučí se nějakým způsobem zvládat třeba ty stresující situace uh, a zpracovávat nějaké traumatické zážitky. Na to je celá řada metod, které vlastně pomohou potom. Myšlenku z minulosti, která traumatizuje nebo je někde potlačená, ale vede k nějakému jednání, který člověk ani nerozumí, proč tak jedná, tak ta myšlenka najednou bude. Eh, a nějakým způsobem už sobě nebude mít ten stresující nebo ten bolestivý moment, který doprovází. Ono v té paměti bude pořád, ale už to nebude, už to nebude tak bolet. Mm -hmm. a na to je celá řada, celá řada metod. Mm -hmm. Je podle vás reálné, že onemocní pouze tělo nebo pouze duše, anebo to jde vždycky ruku v ruce. Já si myslím, že to spolu souvisí, že, že ta provázenost tady je, když samozřejmě můžeme mluvit o vize duševních onemocněních nebo tělesných onemocněních, ale vždycky to nějakým způsobem, ať už třeba ten prim je opravdu třeba tělesný, to znamená, může to být nějaká, nějaký faktor zvenčí, který ovlivní tělo nebo nějaká genetická predispozice, tak to nějakým způsobem určitě ovlivní i ten duševní život. Uhum. A naopak. A co je první věcí, nad kterou by se měl člověk zamyslet, když on mocní? No, Jakým způsobem si teďka přeskládám čas, abych se uzdravil? Uhum. Uhum. Vy se zabýváte bioetikou, jsem říkala na začátku. A podle mě někteří lidé třeba vůbec nevidí, o čem je řeč tak jestli bych vás mohla poprosit, že byste nám bioetiku tady představil trošku. Mm -hmm. Tak o to mám tedy asi dvousemestrální přednášky, <laughs> nakolik to stihneme v tak krátkém čase, ale bioetika je obor, který vyšel z toho, že vlastně poznatky vědy, zejména ve 20. století, šly tak rychlou cestou, že se hodně lidí zamýšlel nad tím, jestli všecko, co je možné, je i správné, protože ta technika nám umožní hodně věcí. Hodně se už dotýká života člověka, vůbec života celé přírody, protože biotika není jenom o životě člověka, ale obecně o životě na naší planetě. A to znamená, že to, co všechno člověk dělá, jestli je to správné nebo je důležité, dát tam nějakou etickou argumentaci, že tudy cesta nevede a je lepší se vydat cestou jinou, protože v nějaké perspektivě by to mohlo mít negativní následky na život. A nebo, a to bychom mluvili o tzv. Eh, konsekvencialistické etice, tedy že vycházíme z těch následků, nicméně můžeme se taky ptát tomu, co předchází, to znamená, jakou vůbec hodnotu má život že na téhle planetě, jaká je kvalita života, co to znamená, že život je dobrý a jak až do něho můžeme zasahovat, aby se ta přirozenost života, která je okolo nás, neměnila, nebo aby se třeba nezměnila přirozenost člověka. Nebo co to je vůbec ta přirozenost člověka? To jsou všechno ty otázky, které se vlastně začaly pokládat právě s tím rozvojem bioetiky. A třeba v lékařské etice si položili lékaři otázku, ze jakých okolností má smysl například udržovat lidský život na plicní ventilaci, když ten lidský život by přirozenou cestou už dávno skončil. Jedná se o tedy takzvanou marnou léčbu, která již nepovede k žádnému zvratu, k žádnému zlepšení. Ten člověk by přirozenou cestou už zemřel a mimo jenom díky té plicní ventilaci uměle prodlužujeme život v nějakém stavu, který vlastně už nemá žádnou šanci. Takže je tady vlastně určité etické kritérium, kdy můžeme říct, tady vlastně už nemá smysl dál provádět terapii a smysl má toho člověka nechat přirozenou cestou zemřít. Mm -hmm. Takže tady vidíte, že se otevřelo spoustu dalších témat. Jo? To jsou transplantace orgánů a další a další to jsou velká témata. Určitě. A velké otázky. A my jsme se tady bavili už o jedné vaší knize, mm -hmm. ale vy jste například ještě další dvě, právě o vztahu mezi spiritualitou a bioetikou. Mm -hmm. Jak moc jsou tyto dva přístupy provázané? Určitě, tak pořád mluvíme o životě na téhle planetě. A moje první knížka, která je o spiritualitě o ekologické spiritualitě, tak a etice. Tak vychází z mých přednášek z environmentální etiky. Já jsem se vlastně vrátil k, jako by, k těm přírodním vědám skrze včelaření, které bylo zmíněno. Mm -hmm. Doufám, že ještě o něm na natrefíme na, a to bude na, to, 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 odsud tedy neodejdeme, protože to mě hodně baví. Uh, nicméně, uh, když jsem hledal právě tu spojnici k těm přírodním vědám, tak uh, tam byla vlastně ta otázka filozofie přírody, uh, etiky a bez vztahu k ekologii, takže ta ekologická okrázka mě velmi zajímala. A když jsme na mém bývalém pracovišti otevírali obor aplikovaná etika, tak jsem právě začal učit environmentální etiku, následně i lékařskou etiku. A z, to, z těch přednášek ale zejména, a potom zejména z těch odborných rešerčí vzniká ta, ta, mon, tahle monografie a myslím si, že mě hodně dala se trošičku jako posunout k tomu promýšlení vůbec, uh, v podstatě života na naší planetě, tak jako, jak se říká, od počátku do konce. To co, znamená, co, co pro nás vlastně život přírody znamená, co máme společného jako lidé s přírodou a čím se lišíme a jak až máme právo do ní zasahovat, kde jsou takzvané ty meze, limity, které bychom si třeba měli dát, ale na druhou stranu zase nejsem jenom ten, který by říkal, že necháme přírodu jenom samu sobě, to už dneska nejde. Nicméně ty zásahy do přírodě by určitě měly být všechny v rámci určité rozvahy k stabilitě ekosystému, aby vlastně ten ekosystém sám se dokázal stabilizovat, když by náhodou došlo k nějakému narušení a když by bylo narušení příliš velké, tak aby ten člověk mu zase pomohl že k tomu všemu mě samozřejmě třeba to včelaření dává mnoho inspirací, protože víme, že včely, jako všechny, všechny ostatní život okolo nás, samozřejmě také ve svém životě se konfrontují, že to také řeknu trochu antroforně, s těmi změnami, třeba s klimatickou změnou, nebo tady máme nové parazity, nové nemoci, z které zavlekl člověk a my včelaři se s tím musíme konfrontovat a nějakým způsobem tedy i pomoct těm včelám to zvládnout. Mm -hmm. Pojďme rovnou zůstat u toho včelaření, protože na to se těším i já. A vy jste vyučený včelař. Ano. Jaké to pro vás bylo usednout do učňovských lavic už jako akademický pracovník. Ano, já jsem vám to říkal, že, už, že jsem vlastně na učiliště do té lavice si sednul jako docent. Já jsem tam měl naštěstí jednu velkou oporu, což je moje manželka. Ona je v původním vzděláním bioložka, i když se věnuje teďka jinému odvětví. Nicméně jsem vždycky si říkal, že je dobré, že vedle sebe mám bioložku, která mi když tak nahodí, kdybych nevěděl a byl by to trapas. Ale bylo to prostě standardní vyučování, jako, sice jako dálkové studium, nicméně s klasickými předměty, které jsme měli jako na každém učilišti, takže samozřejmě některé věci jsem věděl, ale musím říct, že třeba dvě třetiny věcí pro mě byla také nová. A jeli jsme podle, podle vysokoškolských skript, třeba co se týče včelaření, pana docenta přidala z Mendlové univerzity. Takže si myslím, že to bylo i velmi kvalitní. A pak tam byly předměty, které pro mě byly praktické, které pro mě byly taky důležité, například truhlařina, Musím jsme si měli vyrobit úl, což já jakožto intelektuál jsem ten, který bojuje se svou nešikovností. A tohle byla úplně ideální příležitost se něco přiučit. A jsem rád, že ty včelí úly, které mám dneska, jsem si všechny sám vyrobil. Opravdu. Takže no, teda, samozřejmě byly to různé polotovary, nebylo to tak, že bych to jako od píky řezal, nicméně, nicméně jsem, je dával dohromady sám. S tím se potom pracuje hned jinak, že když si to člověk sám vyrobí. Ano, určitě. Já tedy nejsem z těch, kdo by, jak se říká, ty včely, ty moje úly určitě dají. <laughs> <laughs> tak pojďte nám říct, jak vypadá den takového včelaře. Záleží na tom, v kterém včerařském roce jste. Třeba teď uh, se nacházíme v období, kdy to vlastně všecko jede, jak se říká. Mm -hmm. jo? To znamená, že příroda nám rozkvetla, včely mají snůžky, rozšiřovali jsme medné nástavky. Budeme kontrolovat včely, aby se nám moc nerojili, případně dělat protirojová opatření. No a ve chvíli, kdy už tam bude třeba jeden celý nástavek medu a další už se zaplňovat, tak budeme vytáčet med. Že to je teď, teď je to takové to nejnáročnější období. Někteří včelaři už touhle dobou chovají matky třeba na výměnu. Já se do toho samozřejmě za chvilku také vrhnu. Nicméně je to teď jakoby nejvíce a samozřejmě ty zásahy, které budeme dělat v tom květnu a červnu, tak budou všechny musí být velmi racionální právě vzhledem k tomu, že ne, nevíme, jaké bude třeba to počasí a jak se tomu budeme muset přizpůsobit. Jestli bude velké sucho například v červnu, kdy, kdy sice nám rozkvetou lípy, ale nebudou mít žádný nektár, tak... To bude že, určitý problém, takže na to budeme muset reagovat, budeme muset třeba včas potom ji zakrmovat, léčit a podobně. Mm -hmm. Vy jste už říkal, že včelaření nebo včely, že vás inspirují. Tak mm -hmm. mě zajímá, v čem nebo z čeho ta inspirace čiší, ať mm -hmm. už do vašeho běžného života nebo i do toho pracovního. Pojďte, včely v lidské kultuře vždycky inspirovaly. Ve všech civilizacích je to takové to stvoření, jak se říká, zráje, které, které tady máme, včelí, zde máme od druhohor, kdy máme nějakou tu prvotní včelu v Jantaru. A vyvíjala se samozřejmě v koevoluci s rostlinami, se včelí pastva, je rozmanitá a jistě tam budeme objevovat stále nové propojenosti mezi, mezi včelami a rostlinami. A to jejich fungování, ten, ten jejich jakoby, systém, který funguje, ten určitý vnitřní řád, který tam mezi nimi je tak lidi inspiruje. Samozřejmě taková ta píle, ta, ta souhra, samozřejmě také určitý forma dialogu uvnitř, bylo velkým objevem způsob, jak se včely informují, dělají takzvané tanečky, že se včely, které šly na, různý, na průzkum okolí, tak se vrací, a uvnitř takzvaně tancují, že je takové vrtí se a je takové kolečka nebo osmičky v různým směru v různém úhlu. A dokázali jsme to už dešifrovat, že to je vlastně forma komunikace, jako my, když mluvíme, tak oni tancují a oni říkají, tímhle směrem od sluníčka, takhle daleko, je tahle pastva a je tam, a, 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 je, je tam tolik a je takhle kvalitní a jiná říká, tímhle směrem je tahle pastva, tahle. a oni si to tam všechno řeknou a pak se nějakým způsobem rozhodnou a letí tím nejideálnějším směrem téměř všechny a ty ostatní ještě, aby tam byla ta pestrost zachována, jdou, na, to, jdou na, ty, na ta další stanoviště. Takže takhle oni se dokážou mezi sebou informovat, takže tam je nějaká forma komunikace, je tam nějaká forma společného rozhodování a také samozřejmě je tam nějaká forma uh, obětovat se uh, tomu celku. Teď už se vůbec nedivím, že vás to tolik zajímá, protože teda mě to zaujalo taky hnedka. Mm -hmm. A můžete říct teda, že vy nejste takový ten Klasický včelař, který se jenom o ty včely jako stará a pečuje, ale že je právě jako zkoumáte. A nebo to takhle má opravdu každý včelař, že se zajímá o to všechno, co se tam děje? Já asi nemůžu mluvit za, za každého včelaře, mm. ale myslím si, že e, takovéto přemýšlení nad životem včel v souvislosti s vlastním životem asi k tomu včelaření obecně patří. E, já pocházím s Chodimi. V byl založen úplně první včelařský spolek v českých zemích, no, ještě z Rakouska, Uherska. Tamní učitel Alois Tuma byl takovým propagátorem včelaření. A on si nechával posílat vlastně časopisy z celého světa, z poznatky, které jsou o včelaření, a vydával časopis Včela Ruděmská. A já, když jsem právě na to téma také napsal knihu Včela Ruděmská, tak byste se divila, jak. Řekněme, ty poslední poznatky, a ty, jak dneska říkáme, ty odborné rešerše s aktuálním stavem poznání, jakým způsobem on tam dokázal prezentovat právě do českých zemí nebo v rámci toho spolku. Bylo to velké dílo, a, a myslím si, že to, co bylo vlastně v tom včelaření objeveno na tom přelomu 19. a 20. století, tak my z toho stále těžíme. Mm -hmm. A vy jste celkově tak, takový milovník přírody, protože mimo včelaření tak se věnujete i myslivosti a staráte se o sad. Je to mm -hmm. pravda? Mm -hmm. Tak uh, myslivosti se dneska věnuju už jenom příležitostně. Dříve jsem měl tu možnost víc, uh, ale mám ovocný sád a ono to vlastně patří k tomu uh, včelaření. Protože když chcete včelařit, tak se, začne na, na za, se začnete zabývat vůbec tím okolím, kde máte včely a já jsem u několika včelařů právě viděl ovocný sád, který měli na včelnici Já řekl jsem si, že tohle bych hrozně rád a když jsem mě vlastně naskytla koupil pozemku, kde, kterou jsem mohl opravit vlastně v ovocný sát, kde mám včely, tak jsem tím byl úplně nadšený a i ta peče o ty stromečky je, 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 hezká. Když mě mrzí, zase to počasí, ty meruňká moc nepřálo a, a, já teda zase meruňky mít, nebo nějaký meruňky na zavaření budu mít, ale, ale na to pálení to to nebude. <laughs> tak aspoň na zavaření. <laughs> A co pro vás příroda znamená? Jaké benefity vy z ní těžíte třeba? A proč je podle vás důležité, protože já si myslím, že je to důležité, aby každý člověk uh, zavítal do přírody. Já si myslím, že to má asi každý taký člověk v sobě. Je přece jenom jako rádi chodíme k té vodě, rádi chodíme přírodou, někdo chodí běhat, někdo rychle chodit, já se chodím procházet s pejskem, takže vidíme, tak co se okolo nás děje a i ty roční období, roční cykly nějakým způsobem s námi jako souzní, že jaro, léto, podzim, zima, Nějak to taky jako souzní i s těmi našimi ročními obdobími a, a, a jak jsme vždycky v tom dané roční době naladění, a nasazení. Takže jo, třeba teďka, teďka to je takové plné všechno života, tak se i š, š chodíme na ty výlety, léto čekáme na, na dovolené podzim, krása podzimní přírody. Já mám zase rád i zimu, když nemám rád takové ty mírné zimy, já mám rád i ty větší zimy někdy i, že se můžu trochu zašít, zašít a psát u krbu, takže to je něco u krbových kamen, takže to jsem jako rád za to zimní období, kdy, kdy můžu třeba napsat uh, některé knížky a přemýšlet a těšit se na to jaro, kdy to zase se ten život hodně rozpučí. Právě třeba o tom, vztahu k člověka v přírodě v rámci těch různých hobby, jako je rybářství, jako je myslivost a včelaření, tak jsem také napsal takové popularizační knížky, které, které jsou i jsem rád, i docela dobře prodajované. Takže, je to i něco, co mi hodně dává I pro tu moji psychohygienu, jak jste mm -hmm. se psala, co bych já dělám jako v rámci mé psychohygieny, tak já si o tom jakoby roz, si procházím, rozjímám a pak o tom rád píši. Mm -hmm. A když už jsme teda u toho psaní, tak uh, pracujete teďka na něčem? Ano, a to, co mě vlastně, jak samozřejmě kromě mé odborné činnosti, rád bych, protože jsem napsal tu knížku um, Ekologická spiritualita, etika a spiritualita lékaře a bioetika, tak bych to rád měl jako trilogii a napsal v tom smyslu jako spiritualita zdravotníka a aplikovaná etika. To mám takový plán, které si dělám takové drobné rešerše. Uvidím, jak s tou mojí funkcí to bude sladit, ale rozhodně si chci na to chci nechat čas. Ale co jsem objevil teďka, no, na mě jako nov, nový literární žánr a, a nakladatel, kterého vydávám, mě v tom povzbudil, tak to jsou knížky pro děti. V hmm. knížku pro děti o životě včel byl jednou jeden úl a nakladatel asi, asi řekněme, k dobrému ohlasu mě vyzval, abych napsal pokračování. Takže teďka mám vlastně v ilustracích druhý díl téhle knížky. Pro děti, no a zvažuju další. Psal jsem si takové rýmované básničky pro děti o životě, přírody a podobně. Takže je to takové, takový nový svět, který jsem mi otevřel díky tomu, že právě mám dvě malé děti, Já jsem takový postarší tatínek. Který který si to vyloženě užívá, to, je tatínkem. Mám, a, a tak jak z toho života s Klárkou a Kájou prostě vidím, s čím si hrají, co je zajímavé, jak oni mluví, jak oni mluví hodně dospělé, což je pro mě nějaký překvapení, mm -hmm. jak oni napodobují tu naši mluvu a, a jaký mají styl humoru, a který je pro nás taky velmi úsměvný. A tak se to snažím, a ta, co je zajímá, jo, tak se snažím ty vě věci nějakým způsobem propojit a potom i třeba tak ty jejich hlášky dávat do těch knížek. Máte hezkou inspiraci. Jo, já jsem za ně velmi rád a, a mi jenom radost. No, tak to vám přeju, aby vám to psaní šlo od ruky. Přeju si to také. <laughs> Pojďme se podívat teďka na studium, protože to mě také mm -hmm. zajímá. A zajímá mě, a jaký vy jste byl student? Já jsem byl student asi jako každý student. Možná byste mě na střední škole nepoznala, protože já jsem byl takzvaná mánička. Na to už dneska nemám vlasy, ale mýval jsem vlastně někam takhle sem. Nosil jsem lenonky. Já jsem sametovou revoluci jsem zažil na gymnázium ve třetím ročníku aktivně, a tak se si považuji za takovou tu generaci té sametové revoluci s těmi ideálami a sny, který se snažím jakoby stále udržovat. Když to není vždycky jednoduché, jak doba se vyvíjí. Nicméně, takže jsem byl, já si myslím, že jsem byl vždycky studentem, který měl ty obě stránky studentského života a trochu po mamince a po tatínkovi. Moje maminka je velmi pečlivá, je vzdělaná, a vždycky dbala, abych to, co bych měl mít hotové, abych měl. Takže já jsem jako člověkem, který... Já si myslím, že jsem málo kdy bych šel třeba na písemku nebo na zkoušku nepřipravený. To by mě nedalo, jo? to bych asi cítil něco v sobě, že to není ono. Ale jsem taky trochu po tatínkovi a, a, a můj tatínek, a, který nedávno zemřel, tak a, a on byl člověkem velmi přátelským byl to člověk velmi společenským a, a řekněme, na, na to pivo zašel. Mm. Takže, řekněme, že jsem se taky, i taky jsem jako student, prostě v té Praze, když jsem potom byl na vysoké škole, na, na přírodovědě, na Albertově, byl jsem na koleji hvězda. tak prostě, myslím, že jsem byl pečlivý student, ale že jsem byl prostě, i, i, prostě to, co patřilo ke studentskému životu, tak jsme prostě do ty hospody chodili. Mm. Od každého troku, no. jak se říká. <laughs> Vy jste teďka nově usedl do čela Fakulty zdravotnických studií tady na Univerzitě Pardubice. Pojďte nám trošku povědět, jaká byla ta vaše cesta do děkanského křesla. Takhle, já jsem vlastně s narozením, nebo respektive když jsme čekali Káju, tak jsem řešil vlastně dojíždění do práce. Já jsem pracoval na Univerzitě Karlově bydlím v Frudě, a bydlíme v Fruděmi. Když jsme vlastně neměli děti, tak to nebyl problém. A i tam jsem vlastně prošel různými funkcemi. A to bylo ještě předtím, než se nám tady úplně rozmohl covid, tak jsem vlastně hledal blíž, blížší zaměstnání. A jeden můj kamarád, lékař, s, můj, kterým jsem seděl na gymnáziu v Lavici, tak jsme spolu šli do hospody na pivo, jak jsem mu tom říkal. On řekl, hele, víš ty vůbec, že tady třeba fakulta zdravotnických studií a ty děláš tu Etiku, bioetiku, třeba bys mohl tam pracovat. Takže takhle tím tímhletou, letou cestou jsem tedy se dostal na fakultu zdravotnických studií, kde jsem záhy usedl na, jakoby na, na, na po odcházející paní Proděkance na tenhle post pro vědu a výzkum. No a když mě posléze pan profesor Pelant, zakladatel fakulty a jeho nástupce, pan profesor Fusek, poprosil, jestli bych nezážil kandidovat, že se jim zají, že jsem člověk, který má. Tu odbornost i komunikační schopnosti a mohl by té fakultě nabídnout určitý styl, který by akademici chtěli, tak jsem to přijal a řekněme ten můj program, který jsem vlastně vytvořil z toho co jsme vlastně mezi sebou komunikovali v rámci týmu, že tahle fakulta měla vždycky silný tým a ten tým ji vždycky držel nad vodou, tak ten tým vlastně zůstává, jsou tam někteří lidi z toho původního týmu a mám i některé nové spolupracovníky, tak byl zachován a, a, a vlastně jsem přesvědčil akademický senát, že ta představa a vize v tomhle týmu je ta, která je nosná a která je pro ně jako pro směřování důležitá. Mm -hmm. Pojďme to tady společně dneska uzavřít nějakou vyhlídkou do budoucnosti. Jaké máte plány a cíle, jakožto děkan fakulty zdravotnických studií? Mm -hmm. Tak samozřejmě se budeme snažit o to zvolit si stěžení priority. Těmi prioritami je určitě potřebujeme akademický růst. Potřebujeme jednak, pokud se nám podaří v oboru získat nějaké docenty nebo profesory, ale zejména, aby naši akademičtí pracovníci, kteří jsou před habilitací, měli možnost tu habilitaci udělat. K tomu jim chci poskytnout veškerý prostor. Když máte habilitované pracovníky, můžete uvažovat o doktorském studijním programu. Takže to jsou jasné priority, které bych rád měl a tímhle tím směrem uh, tu fakultu vedl. A to, co nás hlavně také čeká, je velké stěhování, protože, jak se ví, tak uh, čekáme na rekonstrukci uh, bývalé Tesly, nedaleko nemocnice, což bude taky veliká investice a také veliké starosti. Uh, nicméně, uh, pokud se nám podaří i tahle ta věc, tak to bude velmi důležité. Takže mojí prioritou je mít... Samozřejmě, habilitované pracovníky, doktorský studijní program, aby ta fakulta stále měla tu vysokou kvalitu, kterou má a kterou chceme zvyšovat. Je dobré, že o tu fakultu je zájem. Takže my máme hodně uchazečů a také se snažíme, aby jsme si vybrali kvalitní uchazeče, kvalitní studenty a dali jim to nejlepší. A to, co musím říct zcela upřímně, že lidi, kteří jsou na té fakultě, jsou srdcaři. Jsou to lidi, kteří pro tu fakultu dýchají a že se snaží opravdu, aby to naše zdravotnictví mělo odborníky i na té rovině na lékařských zdravotnických profesí. A dělají proto všechno, a jak já někdy trošku jí, jí říkám, dělají proto všechno v práci i mimo, mimo práci, mm. mimo pracovní čas. Takže jsem za to rád a tyhle ty lidi já opravdu budu podporovat a chci být její oporou, jejich oporou, že kdyby třeba uh, měli nějaké těžkosti, tak uh, chci, aby věděli, že děkan za nima stojí. Mm, to je hezký. Pane děkane, já vám moc děkuji, že jste si udělal čas a přišel jsem k nám do studia. Držím vám palce, ať zvládnete všechny svoje cíle a plány a držím palce, ať se vám daří se včelama. Já vám také děkuji moc a uh, jsem za rád, že jsem tady mohl být s vámi. Hostem dalšího dílu podcastu Upce on Air byl děkan Fakulty zdravotnických studií Karel Sládek. Všechny díly si můžete pustit jak na YouTube, tak na Spotify, Apple a Google Podcast. Mějte se hezky a já se budu těšit někdy příště.